se pojďte bát společně se mnou. Spouštíme Resident Evil 7 Biohazard. Jak už jsem říkal, hrál jsem už asi úvodních asi 40 minut, když na začátku je samozřejmě ještě nějaký video. Teď se do toho pustím společně s váma na PS4, můžu vám i ten interface napovědět. Obtížnost normál asi, ne? Just your average difficulty, of course. Jdem na to. Hey baby. Ahoj. I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news. I'm going to be coming home soon. Yay! I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. Okay, slečna. Slečna jde domů, asi se jí stýská. I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby. Takže Ethan dostal zprávu od svojí milovaný, ale Ethan koukám není úplně v kondici. Ani jeho notebook není úplně v kondici. Ethan. You were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. OK, takže to byla Mia, manželka Ethana Winterse, to je hlavní hrdina téhle hry. Hey, it's Ethan. Oh, hey. You all right? You just disappeared the other night. Yeah, no, I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive. Ale ona přežila. Je zpátky. What happened? I don't know. Look. I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank. She wants me to come and get her. Where is she? Dolby, Louisiana. Dolby, to je městečko, kde se to bude odehrávat, ve státě Louisiana. No a Ethan dostal zprávu, že je jeho manželka Mia je naživu. Po třech letech. Po třech dlouhých letech, kdy si myslel, že ta holka je ztracená, tak přijíždí Ethan do fiktivního městečka Louisiana. V Louisianě, už jsem se lek, dobrý, tak. Svým autem s automatickou převodovkou, samozřejmě jak jinak v Americe. A s dřevem vykládanými dveřmi, paráda. Moc pěkná kára. Tak je naživu. První trofej, easy job. No, moc hezky tady teda není, upřímně. Začátek možná někomu připomněl Outlast, přesně tak, tam taky hrdina přijel autem, nicméně ten přijel v noci a už byl celkem takový jako špatný z toho. Tak, co máme za úkol? Najít Miu, což je moje manželka. Tohle je mapa, fajn. No a tady je dům. Už v tomhle ohledu si myslím, že Resident Evil 7 celkem jasně ukazuje, že se chce vrátit k těm kořenům a že opravdu chce fungovat jako ty předchozí díly a naznačuje, že se asi tady všechno bude odehrávat na nějakým sídle, na nějakým panství, tak jak to prostě má být. No nicméně, tady zamčíno a ani dvojitý zarachtání nebude fungovat. Hra se odehrává v roce 2017, pár let po událostech z šestky a ačkoliv se nejedná o úplný nějaký restart, reboot a podobně, tak samozřejmě úplně extra na ty hry předchozí nenavazuje. Každopádně ta premisa a ten příběh je v zásadě stejný. Pohroma s nějakýma vošklivýma lidma, který už nejsou mezi náma a přesto choděj. Tak tady máme
Takový supráckej časopis, který hlásá, připoj se k nám. Tak nevím, jestli úplně se chce tady připojit. Hele, stativ. Co dobrý, zachovalej. Accept her gift. Přijměte její dárek. No, tak dobře. Tak fajn. Tak jim přijmem. Najednou jsem prošel tu bránu a vypl se ten zvuk. Těžko, když jste předzvěst nějaký věci. No jasně, to víš, že jo. Vidíte ho? Je tam týpek. Někam jde. Jdem za týpkem. Je fajn, že ta hra umí navodit opravdu nějakou strašidelnou atmosféru už i ve dne. To je rozhodně příjemná zpráva. Hergo do pytle, what the heck? To jako není úplně pěkný teda. To jsou nějaký nohy někoho. Jelení nohy. OK. Tady má někdo rád pily asi. Pardon. No tohle nevypadá jako nějaký veselý místo k nějakému táboření nebo k nějakému odpočinku. Mrtví ptáci, rozsekaný jeleni, tam má nějakou vodní věž. No a když to nejde hlavní bránou, tak to půjde zezadu. Jinak tady samozřejmě vítám všechny, kdo sem postupně přichází. Hele, kabelka. Řidičák. Řidičák nějaké ženy. Je to Mia? Nebo není? Aha, je to Mia. Fajn. Pšt. Co tam sakra viselo? No, jako jo, no. Hej. No, každopádně... Všechny horory, ať už filmy nebo hry, by šly prostě ukončit tím, že jako nechcete jít dovnitř, že jo. Prostě tady bychom se tak mohli sednout tady na houpajdu, práce jako zachovalé a všechno by mohlo být fajn. Každopádně ten dům už má svý nejlepší leta za sebou. No a mě asi nezbývá nic jiného, než vlíct dovnitř. Jo, dobře. Halo. Hello. Hello. What? Proč se to zavřelo samo? Nechcu. Pokud jste hráli demo verzi, tak vám už jsou tyhle místa poměrně známý a povědomí. Má někdo vkus. Já ty dveře zavřu, tak jako pomalinku, jo? Může zavřít. Děkuji. Fandíš někomu na to? Ježiš, teďka se neptejte na Counter-Strike, prosím vám, teďka hrajeme Resident Evil.
Haló? Tak a tohle to je kuchyně. Myslím si, že Kitchen Demo jste už třeba někteří z vás zkoušeli ve VR, to jenom podotýkám, že tahle hra je možný hrát ve VR. Já jsem to zatím ještě neskoušel, nemám na to takzvaně koule. Moc pěkná polívka, super šváby. Žádný plýtvání vodou, i když je černá a hnusná. Tak, no mikrovlnky. Tady si někdo chtěl udělat ptáka. V mikrovlnce, good, zavři to. Tady začíná demo, přesně tak, jak říká War. Tady začíná demo. Hrozně bych nepřál nikomu takhle krásnou lednici, špagety v lednici? Kdo dává špagety do lednice, pro bůh? Fuj. Tak, víc než 20 nezvěstných během 2 let. To je celkem solidní bilance. Tak, tady už to úplně nejde. Tady máme e-mail, jasně. Těžko říct, tady nemůžu nic odevřít, nemám klíč, musím získat klíč a ten získám pak jinak trošku. Moc hezká fotka. Špagety lednice a amíci, asi jo. Poraď by nebyl nadšený, kdybyste viděli tuhle ledničku, to je, no, je jako hezká, historicky se mi líbí, taková pěkná oválna, ale nic moc. Co se týče úklidu. No, tak. Pro ty z vás, co jste hráli, tak jako víte už, tak nějak cca. Já jsem to demíčko hrál asi jenom jednou, takže si úplně přesně pak nepamatuju, ale vzhledem k tomu, že jsem tady nedávno hrál, nedávno před několika vlastně desítkama hodin jsem hrál tu PC verzi, tak tu posloupnost věcí s videokazetou a dalšíma věcma, které uvidíte za krátkou chvilku, samozřejmě vím. Tady nádherná spíš. Spadlý obraz. Tak, těmhle dveřma se asi nedá nikam jít, předpokládám. Ne, ty jsou zavřený. Jinak samozřejmě ano, to je full verze. Dneska ta hra oficiálně vyšla. Takže už je to full verze. Tak, tady máme nějaký další pohledy. No, pěkný, pěkný. Slečna. Na fotce. To je ještě hezčí. Tam jako nohy, ano. Takže pro ty z vás, kdo máte rádi nohy, tak tady máte krásný nohy. Tak, tady nám chybí jaksi pojistka, takže kvůli ní se tady nesvítí, čili podstatný najít pojistku a ve starém baráku, ve kterém určitě straší, nemůže chybět piano. Dáme si nějakou etidu. Tak možná ne. Tak, nic. Nemáme videokasetu. Tak a tohle to vypadá jako, že to jsou majitelé toho domu. Co se tam děje? Tam nikdo není. Tam nikdo není. Tak tady vidíte tady to madlo, ale to ještě jako teď není úplně aktivní. Nevadí, nevadí. Tak, no a jdeme nahoru. Jdeme se tam mrknout, co tam je. Sorry, omlouvám se. Šup. Tak. Velká pohoda, velká pohoda. Nic. Tak, kazeťák. Samozřejmě slouží pro uložení pozice, to bychom teď mohli klidně udělat, proč ne? Tak, uložíme pozici. To je taková reminiscence trochu na vlastně předchozí díl Resident Evil. Určitě si pamatujete na starý dobrý ukládání skrz psací stroje, do kterých jste museli mít pásku. No tak, já každopádně teď mám trochu jinou pásku, mám videopásku. No a videopáska patří do
videopřehrávače, který je namontovaný u té televizky. Co pak máme tady? Tady nic není. Tak jo, tak fajn. Tak jdeme zpátky za televizí. Starady trošku, protože teď to přijde tak jako lehce. Jdeme se mrknout, co je na videokazetě. Starý dobrý videopřehrávač. Čau. Give me a break, Pete. Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was two fucking years ago. I don't do ADR. Mm-hmm. This new guy? I'm not feeling it. Again? Just don't be surprised if we have to... Je to docela hezký mechanismus, protože vy v podstatě se sice koukáte na videokazetu, ale zažíváte tu videokazetu jakoby sami za sebe, což je docela fajn. Samozřejmě tohle není Ethan Winters. No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Static. Hlavně do domu, ať ani nepřijdu. Koukal jsem napřed u Lelka, jasně slipo. Co se stane, když Pinocchio řekne, že mu... Ježišmarja, co tam řešíte? No schválně, kolik lidí si pamatuje staré dobré VHSky? Doufám, že na nich nemáte tyhle ty krásné záběry. Ne. Get out of the way. Kluci, neblbněte. After you. Mhm. So, why are we in hell this time? Proč jsme tady? Já si někde nějakou přípravu. Nějakou přípravu, hnusný barák. Fuck me. I was an anchor, you know? Weekend sub, Pete. Not anchor. What's that? Nothing. Běžte, hoši, běžte. What's the story, Andre? Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. Přesně, opuštěný barák, pohřešovaná rodina, obyčejná věc. Jak dlouho to bylo opuštěný? 3 roky. Clancy, get a shot of this. Let's make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family go missing. Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. Tak, jsme v domě Bakerů. Rodiny Bakerů. Bad seat apparently. Ah shit. I know I should have worn my good shoes. Moc pěkný. Oh shit. Glad I had my shots. Although. Mrtvý pták tam není. Co tady špagety? Špagety. Andre, kde seš, Andre? No šel asi doprava, no. Where is he? Unfucking believable. This is the last time I work with that guy. I mean, producer? Ne, vůbec, to je všechno v pohodě tohle. Tady vůbec se nebude dít nic ošklivýho. Jo, jsem s tebou, neboj. Tak, očividně teda. Hoši, teď mají trochu problém, protože ztratili kámoše. No běž, já tam na tom nejdu první. Běž. Andre? Where the fuck is he? Kam šel? Chlapík. Andre, where are you, man? Tak, tady furt chybí ta pojistka. Piano. Odevřené. What the hell? Jo. You gotta be fucking kidding me. Tak, tady máme tajný průles. We find Andre and we go. I mean, fuck this show. Jasně, to víš, že běž. Má tam projdi. Já jdu za tebou.
Šup, šup. Hezký sako, kámo. No běž. Ničeho se neboj. Vidíte ho tam? Andreho? To víš, jo. Jdu dolů, neboj. Nazar Tachoši, ahoj všichni. Přesně tak, ahoj všichni. Co tam vidíš, co tam je? Nic zatím, tady nějaký nemocniční vozík. Hej kámo, jsi dobrý? Jsi na špičkách, proč je pod tebou krev? Haló? Haló? Ajajaj. OK. A to je konec. Konec kazety, která ale samozřejmě člověku dává pár věcí k dispozici, informace. Dveře fajn. No ale podstatně je tohle. Tady máme madlo. A tím madlem se dostaneme do průlezu. Ježišmarja. Šváby. Jako logika říká, nechoď tam. Vyčúrej se a jdi domů. Ne. Ale to by nemohl být tady pan Winters. Ježiš. Odsud se asi nedostanem. Kazeta dává pocit naděje, že to blbě dopadne. Gratuluju za tohle empirické zjištění. Každopádně všechno je tak, jak bylo na kazetě. Krásná trubka. A tak? Haló? Dobrý den. Ne. Fuj. Oh. Ježišmarja. A je bacha na hlavu, tak pěkně. Fuh. Tam jsou něčí nohy? Ne, co to tam je? Bo, on si prdnul. Nedivím se, to já bych si prdnul taky. Good. Moc hezký. Fuj. No to úplně zapomněl, že tady vyplave. Tak napočítáme jich 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, tam je 15, 16, 17, no jo, bude jich kolem 20. Bakerovi asi mají rádi lidi. Haló. Vězeníčko. Včera jsem byl na filmu Split, rozpolcený, a tohle... Nemůžu říct, že by to nebylo podobné. Dobrý, stačí, v pohodě. Naschledanou. Já už mám zase tu husí kůži strašnou, fuj. No, nemám rád háky. Nemám rád háky a nemám rád, když se něco ukládá. Hele, dopis, tak, ne, co to je? Ben, mrtvý. Harold, přeměněný. Arthur, přeměněný. Tamara, přeměněná. Tamaru nemám rád, Tamara je ošklivý jméno. Craig mrtvý, Leila mrtvá, Sean mrtvý, William mrtvý, Travis přeměněný, Peter mrtvý,
André mrtvý a Clancy. To už se nedopsalo. Hele, juhu. Čas byl každopádně pěkně hnusný. Budou to lidumilové, přesně tak. Mají rádi lidi. Doslova. Mio? Seš to ty, miláčku? Mio? Haló? Jsi v pohodě? It's me. It's Ethan. Ethan? Ethan? Are you all right? Ethan. You shouldn't be here. Oh. What do you mean? You contacted me. No, no, I wouldn't. Did I? Se nepamatuji, že by mi napsala? Did anyone see you? Did he see you? Who else is here? What the hell's going on? Viděl tě, viděl tě. Tatínek přichází, tatínek. We need to go now. Musíme jít a musíme jít rychle. Nebude sex, neboj, osobo. Myslím si, že v tuhle chvíli, hele, nikdo nechce mít sex. Já možná ty třeba, kam mě bereš? Musíme jít do nějakého bezpečí. Hodláš mi říct, co se tady děje? Měl jsi pryč tři roky. Tři roky? Jsou opravdu už tři roky. No běž, v pohodě. Hele! What is this place? What'd they do to you? Ooh. Not now. We need to get out of here first. I think it's this way. Musíme se odsud někdo dostat. Mia si myslí, že to je tudy. Budeme věřit Mie. Buďte jako já, věřte Mie. Pěkný vajíčka, dobrý den. Ne, to jsou nějaký pytle? Jsou pytle. Asi. Ahoj Mio, musím si promluvit. Zpráva, kterou jsem mi poslala, to jsem nebyla já, takže to nebyla Mia. Říkám ti všechno, co vím. Musíme jít tudy, dobře. Budeme věřit slečně Mie. Ježišmarja. Děkuju moc, tyjo. Díky, to je úplně hrozný randál. Peněz, děkuju. Díky. Bav se hezky. Nějaký pořádný hype pro pana Cadaveriu. Cadaveriu. To je obří donate, díky moc. Ne, pojď. Wo. There. It's there. Přesně tak, jak píše Tacho, škrů hype. Já mám strach. I když jsem to hrál, tak mám strach. Já pamatuju si tuhle místnost, jo. Tady to není, je pryč, ono je celá brý záchod. Máme nějaká ptá paní. Oj, oj, oj. E-001. Oh, co ty? Neléž. Vstávej. Tatínek. Dad is here. Co ty? Já tam nejdu. Bez tebe vůbec. Ani náhodou. No dobře, tak jo. OK. OK. Ahoj slečno figurko, budeme si hrát. Jsi moc hezká. Celá z keramiky. Ne, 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 ne. Mia? Mio? No, je to tady, ono to tady bylo totiž, děvče. Kam jsi to? Kam tě odved?
No tak to jo. Hej. Já jako vím, že to jako vede nahoru a vím tak... Ne. Pšt. Zavři to. Dobrý. Ještě, že to není udělaný tak, jako že to musíte tahat páčkama. Telefon, haló. Aspoň funguje. Uf. Venku prší, rychlá změna počasí. Nepřijel jsem ve dne náhodou? Mapa. To je důležitá věc. Přišel jsem po schodišti. Good job, vracíme se zpátky. Záchod. Ten bude potřeba. Tenhle nebude potřeba. Nic. Lékárna. Samozřejmě. Zrcadlo. Ježišmarja, co blázníte lidi? Děkuju moc na nový slipy, prej. To bude dneska potřeba. Tyjo, děkuju, tyjo, jste fakt blázni. I pan Cadaveria, Cadaveria, i ty, tyjo, fakt dík, to je masakr. Tak doufám, že se budeš bavit, hele, mám tady další lékárnu a začíná jít do tuhýho. Vůbec tady nikdo nebouchá, vůbec tady se nic neděje. Já se tě nebojím. Zavři se. Pořádek musí být. Vypočkej, já jsem tady přišel. Já tam nejdu. Tam nejdu. OK, tak já se tam teda vrátím. Dobře, tak jo. Nechcu. Ne. Slyšíte to? Slyšíte ty zvuky? Když vám řeknu, že jenom za touhle scénu jsem byla dál už ne, to je prostě celý, já jsem to dál neodehrál. To tam nejdu. Jdeme spát. Ježišmarja. Já vím, co přijde, a pak jsem to vypnul. Holčičko, jsi v pořádku? Nejseš, viď? Já vím, že ne, no. On má docela sílu, holka. Hele, ještě jednou moc díky, Diakrete, fakt dík. Jsi děvčátko. Mio. Ty krásko. To je ta jeho kočka, ano. Ona je jí posedlá. Ale kým? Leave me alone. I'm in there. I deserve this. The fuck are you, Mia? Ne? Okay. Světcená voda všechno zachrání.
No, no, blbý je, že tady je Mia a já musím dolů. Muselo to být, bohužel. Hra horor, nesnáším, když ti padouši mají super schopnosti. Když koukal na tu panenku a pak šel nahoru po schodech, kdyby ti smil na zádech neutekl. To asi ne, no. Maxter, díky za follow. Jednou takhle známý ležel na gauči, přišla k němu tchýně a úplně stejně na něj takhle vyletěla s kudlou. Chudák byl do měsíce najíp pobudaný jako prase, ale no tak ta chloši. Každopádně tady teda slečna Mia dostala pořádně jako za vyučenou. Samozřejmě úplně ne jako... Nebyla ve svý kůži, řekněme. Dobrý, tak jo. Tady jsem skončil. Dál jsem to nehrál. Takže odsud už opravdu nevím. Opravdu se sem neměla chodit. Kdo to je? Co se tady do pytle děje? Jmenuji se Zoe. Měla být tady cesta ven přes půdu. Běž tam a hned. OK. Takže volala Zoe. What? Co to bylo za dveře? Tady jsme udělali díru, to je dobrá práce. To je koupelka. OK, a teď už se budu fakt bát, ale... Udělali něco? Nic. Já rychle to musím prozkoumat. Spoustu knih, aspoň čtou, to je fajn. No. Sekirka se bude hodit. Good. Na to. Tohle vě opravdu se stalo, borcovi z Opavy, ta scéna mi připomněla, jak to vyprávěl. Tak to je to moc hezký, jo. Tak, a jsme zpátky, tady byl začátek. Tady to celý takhle jako započalo. A musím se dostat nahoru na půdu. Tady už to nechám bejt. A nemám tu koilu, akorát přemýšlím, kde jsem ji vzal předtím. Nechme být. Mám jít na půdu a hned, tak jdu. Není etik spíš, ne, etik je půda. Tak to uložím znova. Nechybí k té sekeře to tělo ženy? Ne, nechci to ukládat s tělem ženy. Musím se najít tu pojistku. A jo, vlastně, jo. Pojistku musím najít. Abych tady otevřel ty schody na tu půdu, já vím, jasně. Kdybych já ale si byl pamatoval, kde to bylo. Jo, to bylo v té... To bylo tamhle v té přihrádce, která je zamčená. Už. What? Pšt. Já nemám ten klíč a ten klíč je... Ten klíč je tady. Že jo? Klíč je tady, myslím. Jak dlouho hraju? Hraju asi cca... Půl hodiny? Ne, dobrý, tak je to tady, fajn, fuse, good. Ona tam chodí. No, jakoby do toho sklepa se nešlo dostat v demu. V demu si byl jenom tady na té úrovni, pak na půdě a skončilo to vlastně, že si utekl ven tou půdou, tam prostě pryč. Dobrý, hezký, Roman je pěkný, to jsem si měl vypnout. To si možná vypnu, jestli budete zlobit. Děti moje. Fajn. Dáme tam tu pojistku. A ne, pojistku.
Všechno bude fajn. Všechno bude fajn. Nebojte se. Teď máš díru v krku. Jasně, nechtěl jsem ti ublížit. Ne. Ale neměl jsi to dělat. Jo, ono to bolí, aha. A tohle nebolí, nebo co, jako? Tak to vytáhni, ne? Vytáhni to! Jo, a teďko to se zkoušet na mě motorovkou. Jakože co? Ty kráso, seber si tu ruku. Na půdu a pryč. Už to nekrvácí, už je to dobrý. Vado. Co když použiju tu? Já jsem si vážně jako pol ruku secenou vodou a všechno je v pohodě, jo? Tak jo? Tak dobře. Tohle bez ruky máš 7 minut, maximálně pak už to vykoluje jen vzduch. No přesně tak, Tachoši, to já vím. 7 minut pro Resident Evil 7. Aaaa, figurína. Náboje, ty se hoděj. Good. Miko odchází. Asi bych měl jít pryč, co? Ne, prozkoumám to ještě. Je to hra. Co tady je? Další náboje. Super. Ty se rozhodně hoděj. Jak budeš přebíjet? Nevím, jednou rukou. Už jsou tady dvě! Hej, tady nebyly dvě, tady byla jedna jenom. Já to nemám rád. Já jdu pryč. To něco bude za mnou. To bude něco za mnou. Paní s motorovkou je za mnou! Ona je nade mnou, okej. What? Tyve, ona mi porcuje tu levučku furt. Tak takhle budu nabíjet, koukej, sleduj. Takhle nabijím. Umři. Nabíjej. Tak to jo. Myslím si, že je hotovo. Hotovo, konec. Deadshot. Auč. OK, tak to udělám teda z toho saveu dalšího, no. OK. Takže znovu, musím ji fakt zastřelit, no. Musím fakt do ní nasypat spoustu nábojů. Okay,
Tak jo, to je fajn. Tohle bych ve VR nedokázal, ano. Bych si prostě podělal strachy. Prostě bych si normálně podělal strachy. Jedna, ne, jsou dvě, dobrý. Tak, kde jsou ty náboje další? Tady. Ale prostě musím pálit furt do hlavy, no. Prostě se nedá svítit. 32 nábojů. OK. Ahoj, Antonko. Musím se podívat na záznam u Bulse, protože to bude prdel u něj. OK, Hoffy, fajn. Tak, paní s motorovkou, už víme, že tam je nahoře, dobře. Kde seš? Jo, to se nedá mířit, pojď sem. Ne, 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 ty vole, to se prostě nedá mířit vůbec. No to vole. To se nedá mířit s tou zbraní, co to je? Ty vole, jak to, že nejsem schopný zastřelit? Kolik toho do ní musím vysypat? To ne. Musím se víc zajíbat. Musím se víc zajíbat. Přesně okay. Tak. Musím se víc zajíbat. OK, to se nepotřeboval. Může on se hejbe pomalinku, že jo, prostě. A to je jako... Není úplně easy. A musím asi jako zdrhat před ní, no. Cože? You were always watching me. Why? Kurva, proč jsou ty dveře zavřený? On jako neběhá moc rychle, no. Jaká je tady výchozí cesta pryč? Jo, to je zavřený, Počkej, ty jsi mrtvá už? Ona už je mrtvá, no tak to jo, tak to je dobrý. Není mrtvá, že ne, že není mrtvá. Jsi mrtvá? Nejsi mrtvá, že ne? Musím si dojít motorovku? Nemůžu? Ne, dobře, tak nic. No, tak to nakonec bylo easy. OK, ale už se nedostanu nahoru. Vítej v rodině, synku. OK, ahoj tati. OK. Uf. Taťka Baker se nás bere oba. Neumírej, neblbni. Co? Já mám... Jak to, že mám zase ruku? Mi dorostla ruka. Ahoj, Jacobe. Nevím, jestli si úplně dáchneš dneska, protože to je celkem hustý, ale... Vítej, vítej a bav se hezky. Je dobře, že máš všechno
Vyřešený, děti a práci. Čas na zábavu. Teď budou hody. No jo. Je to sem. Čas na večeru. Kdo jste vy, lidi divný? Kde je Mia? Sněz to, je to dobrý. Chlapeček musí jíst. Dej si. Střevíčka, pojď. On to nejí, Jacku. On to nejí. Toto proč, ježišmarja. Tak ta je hodně naštvaná. Moje máma je taky dotčená, když nejmí jídlo, ale takhle. Pojď, chlapečku. Dej si dobrotu. Myslím si, že to zase ten policajt volá. Tam ten si nic nedělá z toho, že má ruku uřízlou. No to jsou mozky, to asi nejsou úplně střeva. Jo, mozek, střeva. Kam šel táta? Dobře. Dobře. Babi to taky asi úplně nechutná. Žiješ, babi? Nic. Bordel. Co tady? Tři pohřešování během nějakého výletu do Urbexu. OK, takže nějaký státní autority požádali o pomoc při hledání tří mužů, kteří jsou pohřešovaní nebo byli pohřešovaní během svého výletu do Duvey, asi tady, z New Orleans, 9. tohoto měsíce. Pohřešovaní mužové byli identifikováni jako Peter Walken, André Stickland a Clancy Javis. Myslím, že už jsme je viděli na videokazetě. Tato trojice vytvářela videa na internet a cestovala do Dalvy, aby natočili nějaký svůj materiál pro nejnovější nějaký díl. Jejich videa obsahují převážně skupiny prohledávající opuštěné domy a nějaké strašidelná sídla. Tak já už se nic nemám, takže teď v tuhle chvíli tady nemůžu udělat nic. Kiss. Hele. Se bude hodit jednou. Náboje. Tak, zrovna jsem si ohřál párky. Dobrou chuť. Záleží, co s ním děláš, nebo co to chce. Ježišmar, co tam řešíte. Babi je taková klidná síla tady v té rodině, koukám. Ta prostě se jen tak... To jen tak něco nerozhází. Nikus obchod s nářadím. Pila, lano a taková ta plastová lampička, jestli to chápu správně, na mazlíčky, pet collar, takový to kolem krku. Asi, nebo spíš obojek, to bude asi obojek, že jo. Jenom. Fajn. O trochu lepší lednička, plná skvělých věcí. Je tady Tabasco. Tabasco udělá ze všech pokrmů lepší pokrm. 25. dubna. Muž ve 30. letech, hubený a udělali jsme z něho gambo, polívku nebo něco takového. Fajn. Dobrý vkus. Co pak máme tady? To, že mu narostla ta ruka, to je fajn. Očividně, vidíte, má jí. Good. Tady se dá jít dolů, to jsem ještě úplně nechce jít dolů. Ne. Ještě prozkoumám tady nahoře. Jsou Apple Watch.
Apple Watch na ruce. Hele. Ale! To je, tak to je ale velká paráda. Jak se dostanu, počka, jak se dostanu? Tady. Víte, co to je? Kytička zelená. Když ji spapám, tak dostanu trochu zdraví. Za odměnu. Fajn. No, jako, tak tenhle barák jako vypadá docela zajímavě. Tady je spousta věcí. Tady to je do garáže. Nevím, kam utekla máma v záchvatu. Vypadá to dost křehce. Mohl bych to něčím rozflákat, no jo, ale čím? Tak jdu do garáže se podívat, třeba tady bude nějaký nářadí, kterým bych to mohl rozseknout. Případně si vzít něco jako zbraň. Co? Co tady je tohle? Aha, tak tady tohle je nějak perfektně zamotaný izolačkou a nedá se to údajně rukou oddělat. Dobře, tak na to potřebuji taky něco jiného. Možná nůž. Fajn. Koukám, že jsou v přestavbě domu. Jo, přesně, Hofi. Já myslím, že to je jasná rekonstrukce. Takže tady nemůžu otevřít šuplík, ten je zamčený. Prvá, kdo si zamyká šuplíky na chodbičce? Tak. Čau, babi. Poho? Jo, dobrý. Fajn, no takže tady jsem to prozkoumal. Tam jsou ještě dveře? Ne, nejsou. V garáži byl jeden konec dema, říká Vor. Je to tak? Hergot. Tak pokračujeme, dobře. Je to zamčené z druhé strany. Jako kdyby na tom záleželo, to přece musí zamčený z téhle strany, ne? Venku vánice, fajn. Zdar, tati. Já tady nejsem, já jsem vzduch. V pořádku. Vypadá to, že asi půjdu dolů rychle, aha. Promiň, taťko. Co je? Aha, ono to je za... Jo, pozor! Ono je to jako zalokovaný. No tak to, tak to jsem na tom špatně. Co pak je tady? Bota! Paráda! Mám rád botu. Že jde tady taťka. Čau, tati! Ne, já jsem nechtěl! Táto! Buď na mě hodnej, taťko, teď já tím sneděl. Tati! Kde je babička? Já potřebuji nějaký nůž, tady to je slepý, tady to je blbý. Pojďme se dát obíhačku, taťko. Pojď sem. Ty nevíš, kde jsem, viď? Nevím, že kam mám utíct. Tady se neschovám. Taťko! Buď hodnej na mě. Tak to je fakt super. Garage, no, garage. Jo. To je ale blbý, to je slepá ulice. Taťko, já půjdu tam, kam jsi přišel, odkud jsi přišel, jo? Nebudeš se mě zlobit, když půjdu sem? Aaaa, jak to, že procházíš zdí? Táto, to není fér! Zahrajem si obíhaj, jdu, jo? Ne, to je... Jo, počkej, jo, dobrý, ha! Smůla, smůla, brácho. Co tady je? Super, zrcátko. Good job. Já chci cokoliv. Co tady máme? Hele. Crazy husband a wife, dobrý, tak to už jsme viděli. Jasně, neznáš ho, ale už si o něm myslíš, že to je kretén. Moc dobrý, no, jako jo, paráda, hele, počkej, aha, ne, to je, o, kruci. Hele, hele, tady něco je, co to je, klíč, to je ten poklop, jasan. Ne, ta gara, ne, jo, počkej, já to můžu použít, já jsem blbej. Jo, jo.
Čau tati, jdu se tiskovat, pusť mě dolů, už mě pusť dolů. Tak. Oh fuck. Já tady vůbec nejsem, taťko, já jsem se tiskoval. Tady se... Já jsem dobrý. Ježíš, to je psycho úplně šílený. Tak, dvakrát do toho vypni seš tam přesně. V rohu na polici taky něco bylo. Já jsem ukázal zrcátko, možná se zlekne sám sebe a dá pokoj. No, to byla nějaká fotka, on to nebylo zrcátko. Tady musím přece sehnat něco, co se mě bude hodit. Co? Na hlavu hrnec, to je helma, tak to vždycky funguje, ne? Tam nic nebyl. Ty krásu, jsme pod barákem. Hele, sekačka. Máme tady nějakou starožitnou minci. Good. To vypadalo jako, že by se to mohlo tam hodit do těch dveří někam nebo něco, ale to bylo moc malý na to. To nějak obejdu tady, oblezu. No ale pozor, on tam je. Ho, to není úplně jednoduchá cesta. Bože. Teďko seš tu? Já jsem tady v koupelně. Hele, super. Teda v prádelně spíš, ale uložím to. Zaplať pámbu. Tak, dáme nový safe. Tyjo, je to intenzivní. Mince se používá do ptačí klícky. Tak díky, že jsi mi to řekl. Hele, teď další mapu. Prádelnička, garáž, jasně. Tam je to zamčený do té hlavní haly, jo. Tak, prozkoumáme to tady pořádně. Hele, řidičák, tady si jasán, tady si můžu dát věci. Tak to je taky hezká vzpomínka na starý dobrý časy s Residentem. Tak, to je nějaká chemická sloučenina. Když spojím tu zelenou kytku s chemickou sloučeninou, získám tady perfektní svěcenou vodu. Budeme tomu říkat svěcená voda, jo? No tak v podstatě působí a funguje. Hele, co je tady? Bedna. Krásná. Co je vevnitř? Lockpick. Taky dobře. Taky jedině dobře. Máme tady šperháček, se kterým se můžu dostat určitě tady skrz tyhle dveře. A telefon? Haló. Chtěl jsem jít dnes brzo spát, ale co pak teď mohu usnout? Hofi, musíš koukat. Musíš v osidlech ďábla sledovat dál, jak se tady bude vyvíjet tato celá záležitost. Každopádně fajn, pokračuju dál. Odemknul jsem dveře. Žádná minihra. Dobře. Nechcu. No,